Je tady další týdenní dávka tvého Wordy. Co se to měl vůbec k svačině? Tvaroh, ty jsi se fakt málem pobyl, počkejte. Jablečné pyré s tvarohem. A k obědu mám filet z čerstvého lososa, bramborové pyré s křenem a pomerančem, smetanový hrášek ovoněný mátou. Tak pokud jste zvědaví, jaký bude ovoněný hrášek s mátou a pyré pomerančové, tak se stavte na stream, protože na streamu mě uvidíte jíst tyhle ty dobroty. A na Instagramu to dávám do storíček, takže mě nezapomeňte se dát i na Instagramu. Jinak, ahoj, já jsem Adis Bak, pokud tohle je první video, na který se koukáš. Vítám tě u dnešního videa, u dnešního Worditu, vtipného, veselého, zábavného. Pokud se ti to bude líbit, pobavíš se, nebo se budeš bavit tím, jak jsem cringe, dej like určitě, dej subscribe a vrhneme se na dnešní Reddit. Nezapomeňte taky na ten Reddit chodit, pokud tam nikdy nebyli, vytvořte si účet, je nás tam zatím pouze 389 a čichám, že dneska dáme na Discordu 10 000 členů, což je super velký číslo, děkuji moc krát za podporu, takže pokud ještě nejste na Discordu, tak se stavte na Discord, protože na Discordu najdete úplně všechno. Kvalitní spoluhráče, moje loadouty, najdete tam speciální roomky, kde vám všechno vysvětlujeme, jak dohrát zombíky, kamufláže, retikly, všechno pro Call of Duty hráče. I pokud mě nemáte rádi, myslíte si, že jsem idiot, vůbec to nevadí, na mě se tam nemusíte vůbec koukat, máme tam speciální bota a může vám ten Reddit pomoct. Jenom se chovejte slušně samozřejmě. Nechte si pro sebe, protože si o mě myslíte, že jsem idiot. No a každopádně nebudu to zdržovat a jdeme se vrhnout, co jste přidali na náš Reddit. MP7, která střílí, ale má i svoje mouchy, to je LEGO MP7. OK, dobře. Já jsem teď koukal na streamu, že LEGO začíná být zase v módě. Máš LEGO obrazy, LEGO bradavice, LEGO všechno, vypadá to krutě super, ale je to drahý jak svině, ale cením LEGO MP7. Chybí ti tam jenom Monolithic Suppressor, ten barel tam máš správně, máš tam dobrý i zásobník, možná bych tam dal ten víceraný zásobník. Iron Sight je v pohodě, tak laser ti tady ještě chybí, ale jinak je v pohodě, cením. Prostě Call of Duty je všude. Ten trophy systém tady, na tom autě. Lol, jako přiznám se, že první jsem se díval na tenhle ten banner. Nerf, DMR a Mac ten. Jako, co si budem říkat, bylo to docela otravný, když všichni hráli DMR-ko, Mac-10 a Diamaty. Jsem rád, že se to nerfalo, jsem rád, že se hrajou konečně nový zbraně, pokud byste chtěli trošku pomoci s loadoutama, předchozí video na tomhletom kanále, nade mnou ti vyjde odkaz, tak jsou vlastně loadouty. Ty loadouty se různě mění, protože, co si budem říkat, Cold War zbraně mají rozbitý attachmenty, takže aktuální, nejaktuálnější loadouty najdeš na mém Twitchi. Když napíšeš vykřičník loadouts na Twitch, tak tam ti vyjedou loadouty, který můžeš použít a který mám postavený. Samozřejmě každý den se snažíme stavět nový loadouty, aby jsem vám pomohl a mohl jsem vás nějak motivovat k tomu, jak si ty zbraně postavit a pak trošku doladit podle sebe. Takže jo, Mac ten byl hodně OP, pořád je v pohodě na blízko, pořád s tím experimentem, pořád se dá hrát, to stejný DMR-ko, pořád se dá hrát, ale není to úplně top loadout. Ty zbraně jsou teď krásně vyvážený, za což jsem rád a ta hra mě daleko víc baví. Nezapomeň dát sub. A follow na Instagramu. A připoj se na Discord. Ještě něco? Jo, a ještě jsem na TikToku nově. Adis Bak Official. Nejlepší win all the time, PS zdravím G.O.A. Orlova, co to je? To jsou nějaký zkazky, který neznám. S.P.Š. Karvina, to jsou nějaký školy zřejmě. AS Val, cením. Já mám rád AS Val. Ta hudba. Jak se dívá furt na náboje? Kontrole, Escape from Tarkov, je nahoře vlevo, let's go. Má high ground, pojď ho zabít. Kolik to je? Týpek je sám. Heartbeat senzor. Tři týmy. 8 lidí.
Jako úplně možná bych se ho neoznačoval, protože ten operátor, jak řekne market target, tak ono to jde jakoby trošku slyšet, no. Let's go. Nemáme masku, nemáme shieldy. Musíme to zahrát takticky. Sneaky peeky. Jako co si budeme říkat, Icewall je jedna z nejsilnějších AR-ek, jenom prostě 30 raných zásobník je málo. Icewall je první zbraň, kterou jsem měl na gold. A už kašlem. Hej, ty týpci jsou úplně hluchý, kámo. Tracer pack z battle passu. Hlavně zonu, hlídáme si. Nice. Pravo další tým. Vzít auto a přejet všechny. Jinak se postřílí. Toto bych byl nejvíc vynervený. Ne, že nepřejede. Ještě ta hudba, ty war tape tam. Tak neví, co má dělat ten týpek. OK, GG, prostě, když máte ASVAL s 30 raným zásobníkem, a jste 1v2, 2-3, tak prostě musíte si pomoct autem, protože to nevystřílíte, že jo. GG, moc pěkně zahráno. Moc pěkně zahráno, to se mi líbilo. Warzone nefunguje. No to nefunguje, to je pravda. Občas to je hodně rozbitý. Pick up, loadout a nic. Ale všimli jste si někdy, jak ten shop je detailní, jak tam jsou stimy a všechno. AK-74. Co jsi tam viděl, Rytek? Ty se zbugnul, kámo. No tak to si vripu. Jo, on nebyl ani vidět, Víťa. Co to bylo za retikl, kámo? Donat. Mohli bychom udělat zavěrnostní body na Twitchi, že byste mi mohli měnit retikly chat. Takže ty jsi tam byl bugnutý a nebyl jsi ani vidět, byl jsi neviditelný. Kdyby tam byla zvolna, tak vyhraješ, ale víte. Konečně mám chuť si zahrát tu hru a myslím si, že DMR je stále hratelné, čiže za mě fajn update. Souhlasím s tebou, jenom to zbytečně dlouho trvalo. První nerf na DMR a Type 63. Mně přijde, že Type 63 se vůbec nehrál. Druhý nerf na DMR a Type 63. Jo, chtělo to. Oni to nemohli udělat najednou, kámo. Oni nám chtěli zavřít huby. Nerfli jenom to o trošku, ale stejně ty zbraně byly OP strašně moc, úplně zbytečně, takže jsem taky rád, že se to updateovalo, protože ta hra byla celkem nehratelná. Pokud jste chtěli rád něco jiného, tak samozřejmě mohli jste, ale když nemůžeš proti ním bojovat, připoj se. Klasika. Tak nám napadl sníh a dostal jsem nápad napsat do sněhu slovo Addis. Nic krásného to není. Ale mám rád Addise, tak proto jsem to sem postnul. Děkuji moc za tvůj post. Vážím si toho, ale příště tě poprosím, až zase nasněží u vás, tak to má vyčůrej. Vyčůrej normálně Addis. Myslím si, že to bude taký barevnější, ta žlutá tomu nápisu by slušila daleko víc, ale děkuji moc krát. Jen tak si probíhám v deathmatchi a uvidím tohle. Už se mi zbíhaly slzy s Modern Warfare 2 vibem. Hele, Modern Warfare 2 jsem nedohrál, kámo. Takže bohužel, nevím, prostě. Asi tam uhořil Ghost, asi umřel Ghost. Sorry za spoilery, a teď. A když jak můžeš natáčet Call of Duty, jak můžeš dělat Warzone poradce, když jsi nedohrál všechny díly? Call of Duty na 100%. Jak můžeš Addis natáčet a streamovat Call of Duty Warzone a být jeden z nejsledovanějších streamerů v České republice, když nemáš Nuke calling kartu a říkáš do toho Bullet Velocity místo Bullet Velocity? To jako nesmíš.
Ale sorry, ale já mám rád balet. Adis, jak můžeš dělat Warzone poradce, když máš KD 1,88. Cože, Adis má KD 1,88? Haló? Adis má KD 1,88, končím svou kariéru. To je horší než fetovat. Skandál. Slavný Call of Duty streamer řekl ve videu, že je slavný, a řekl balet velocity. Chci na Redditu příspěvek, jak dělám baletku. Balet velocity. Příští díl bude o balet velocity. O baletním velocity. Děkuju. YouTube má jasno. Nerf, Damer a Pay to Win Blueprint. Ano, naše videjko. To nic nevidím, kámo. Másko? Pojď se na něco podívat. Počkej. Už to chápu. Moje přítelkyně mi to teď řekla. Ty koukáš na moje videa, jsi na mém Redditu a nemáš odběr na mém kanálu. No jasně, kámo, to jsou děti. Ady, skvělé video, jak jsi mohl napsat skvělé video, když jsi to video ještě neviděl, kámo? První. Jak to, že ten YouTube tam má 2 shlídnutí a máš tam 13 lajků, kámo? Jak to? Wow, ty vole, kámo. Schválně, kdo o tom věděl, nás to docela překvapilo. M4A1, cením. Jailbreak. Kámo, že ty nemáš odběr na mém kanálu. Paladine.cz, že ty nemáš odběr na mém kanálu, protože ohledně jailbreaků, supply chopperů a tak dále, o tady těch eventech, který se udávají ve hře, tak jsem dělal video. Ale to nevadí, to video je starší. Co budete hrát, dokud bude vládnout DMR? Budu hrát jiné zbraně, nepřidám se k ním. Nebudu hrát, dokud se to nezmění. Je. Když je nebo porazit, přidám se k ním. Ano, to bych dal já. Ale spousta cheaterů byl, upřímně, tyjo, když byl meta DMRko. Far Station v Plzni? Co, já jsem v Plzni bydlím na Borech, ale je pravda, že já vyjdu jednou za 4 dny, jo. Ale kde to je? To je PD Far Station. Skválně, Plzeňáci, napište mi, kde to je. Tam hodím fotku. Hráči Call of Duty DMRko? DMRko Type 63. Nikdo nehrál, když bylo DMR meta. A za mě, se taky líp hraje DMR než Type 63, mi přijde, že Type 63 kope hrozně. A to mi připomíná, že až udělám Type 63 na Gold a Auga na Gold, tak máme diamantový Tactical Rifles. Ano, dělám si kamufláže teďkon často v Cold Warech, abych pro vás mohl udělat video, chystám pro vás video, doufám, že do týdne bych to mohl stihnout. Pokud byste měli nějaké rady, tipy, triky, tak přijďte na stream, moc rád si s váma zahraju a pak se podělím s komunitou o vaše rady, tipy, triky, takže děkuju moc krát. Osobně nikdy nehráme tu zbraň ani teraz a po nerfu na DMR a diamanty jsem si změny nevšiml, stále je to OP. Jakože OP je OP. Co je OP? Co je meta? Broken zbraň, to je jako složitý, jakože každá zbraň je OP, když ten týpek, když to má hráč, který je OP, který prostě umí hrát, který má skill, který chápe tu hru, tak tě týpek může zabít i s nožíkem, i s AKčkem, který se nehraje, protože prostě má skill ten týpek. Samozřejmě, když někdo si vezme DMRko a prostě trefuje jenom hlavy, tak prostě jasně, že řekneš, že to je OP, že jo? Takže nesouhlasím. Můj klip doufám, že se bude líbit. Boom, triple kill. Flick shoty. SPRko krátký v multiáku, to se strašně dobře hraje. Protože má strašně rychlý ADSko. Boom! Boom! Pěkné klipy. Ony rove. Jinak jsem nově na TikToku, dám tam pro vás rady, tipy, triky, tak mě nezapomeňte sledovat, na TikToku jsem jako Adis Bug Official. Díky moc krát za follow a za lajky. A buďte slušní. DMR drama. Activision needs to fix this DMR. 3 shots, I go down in 3 shots, that's ruining the game. Ah. Headed back to Gulag. Jo no, 300 metrů, pom pom bum. Čus pic. Já když do mě střílí týpek s LMGčkem na midrange,
Já když do mě vystřelí týpek z DMR na 700 metrů. Real shit. Jo no. DMR meta je pryč. Můj smích je extrém, ale tenhle shot byl taky extrém. Co ty jen? Jako Slováci mají nejlepší nadávky. Čo ti jebe, ty koky? I blinded by light. Cože, a když ty posloucháš Víkenda a neznáš texty? Slavný streamer poslouchá Víkenda a nezná texty. Wow! No, tady byly minulé každopádně. A koho dneska vybereme a giftneme mu saba chat? OK. Effective Chapter 41 získává ode mě saba, pokud ho nemáš. Tak určitě doraž na můj Discord. Napiš mi tam, lásko, nech mi tady nahá. Nervozňuješ mě. Máte psát na ty příspěvky, říká moje nahatá přítelkyně ve dveřích. Máte tam psát svoje niky, který máte na Twitchi. Prime Loot? Pokud ještě nemáš saba, chtěl bys si saba? Můžeš mi dát zdarma saba Twitch Primu, který si založíš na Twitchi. A pak můžeš využívat výhody, a nezapomeň, že za měsíc máme turnaj o super ceny. Takže jo, příště prosím pište do závorky vaše Twitchniky, tady vždycky do toho napište svůj Twitchnik. Effective Chapter 41, napiš mi prosím tě na Discord, normálně do chatu, mě označ, že si tě přidám do přátel a pak si to vyřešíme, giftnutí seba, získal si seba, vyhrál si seba, gratuluju moc krát. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní Wordit líbil, pokud ano, like a subscribe se vždycky cení, uděláte mi tím obrovskou radost a já jdu zapínat stream na Twitch, takže se uvidíme na Twitchi, nebo u dalšího videa, mějte se krásně a zatím ahoj. Já jsem nenahrával, ty vole. Tak se pojď podívat. Teď jsem to, já jsem to zapl omylem.